Takže nožům zdar. Mám zde opět jednu docela takovou lahůdku. Ontario M9, bajonet, bodák i nůž, asi v jednom takhle. Na českém YouTube neřekl bych, že to je asi až tak tolik zdokumentovaný, úplně jsem nehledal. Na celosvětovém docela jo. Ontario firma kolují zvěstky o tom, že je tam asi nějaká akvizice nebo přesídlování a tak. Někdo říká, že to končí úplně, ale to je kravina. Ty bajonety, není to až tak dostupný. Na tu objednávku je tam delší čekací lhůta. Nevím, jak to je teďka, kde je a není skladem. Na českým e-shopu nebo na Slovensku a takhle. Já tady pro porovnání mám ještě klasického Glocka 81. Jo, je to teda opravdu rozdíl. Jako v rámci té hmotnosti 100% ten Glock je lehoučkej. Tohle to má něco kolem asi 400 gramů, si myslím. Je to už s modifikovanou rukojetí. Je tohleto soudkovitýho profilu. Dřív byly, že to bylo jako do vnitřního radiusu. Jo, jakoby do duta, když to takhle přeženu. Tohle se drží teda fakt perfektně. Když už o tom mluvím, tak materiál, není to guma kraton, je to prostě nějaký plast vystužený skelným vláknem. Celkově ten nůž má, tak to jo, 31, z čehož ta čepel, no 18, jo, říkám to trochu překvapeně. Na tloušku to je 6 mm, ku podivu, protože třeba bajonety nebo bodáky, to je jedno, M7 nebo pak ta S3 od Ontaria mají míň, i Mark 3, všechno se to točí kolem 5 mm. Čepel, prostě jako když si člověk řekne nějaký ikonický vojenský film z nějakých těch jako armádních prostředí a tak celkově Hollywood i seriály, třeba Hvězdná brána a tak, tak je to už opravdu ikona. Řekl bych možná, jestli tenhle ten nůž, nemluvím teďka o této jako modifikované úpravě z hlediska té rukojeti, tak no, řekl bych, že ikonicky to asi je proslulejší víc než třeba nože od Chrise Reeva, Green Beret nebo Pacific. Tyhle ty bajonety vyráběla to firma Probis Buck. No, teď nechci úplně ještě jmenovat jakoby vyloženě další, tak nejsem si jist, v jaký početný produkci a kvalitách to bylo. Momentálně teda přímo takhle licencováno pro armádu má Ontario a pak se dělají v uvozovkách repliky Miltek nebo MFH. Tuším, že jsem to viděl, stojí kolem tisícovky. Co je zajímavý, tak čepel, abych se k tomu vrátil, je z oceli 420 Ječka. 420 prostě mají tam uvedeno modifikovaná nerezovka. Tvrdost, to mě docela jakoby zarazilo, to rozpětí 53 až 57 Rockwella. Málo hodně. Já jsem to brousil už a řeknu to asi takhle, jako určitě to není měkký, třeba tak jako ten Glock, jo. To opravdu ze zásady ne. Už právě asi tím, že je to vyložení nerezovka. Bodák třeba od Ontaria M7, tak má ocel 1080, čili uhlíkovku. Povrchovka, je to tento zinkofosfát. To se de facto nemění, jenom v rámci toho povrchu vypadá to malinko jinak, než třeba na té M7. Ostatní prvky, záškyta, tady ta hlavice s šroubem, adaptér, tak to už je jako nástrojová ocel. Nevím, jak, v jaký fázi by to dokázalo napatinovat, nebo jo, v jakém vyložení rozmezí. Bajonet je funkční, takhle, jako zbraň samozřejmě, a i na použití zbraní typu AR-15 nebo myslím, na brokovnice Mossberg 590, tam to jde určitě. A nevím teda, jak ještě na ty ostatní. Dalo by se to dohledat. Bodák pasuje v tomto směru a jo, není to takhle obráceně na hlaveň, tady potom to zajištění.
Škoda, že už nemám kalacha, tam bych jenom aspoň demonstroval, jo, v rámci toho, i když by to na to nasadit nešlo, jelikož to už byla upravovaná jako civilní verze, ale jenom jako pro přiblížení. Jinak já ještě, než se na tu rozborku a zborku budu chystat, tak to pouzdro ukážu. Tenhle ten systém, jo, toho rychlého upínání, takhle na ty svorky, tím, že se to takhle otevře. Jo, tadyhle pak už to jako průvlak použít nejde, protože to je takhle přišitý skrz, aby to líp asi drželo. Kvalitní plasty, jo, to jako zase fakt se musí nechat. Tohle to je pronejtovaný. Ale tady v této části už to je na šrouby. Dá se to otočit jako případně. Tady tenhle ten adaptér na stříhání funguje, zkoušel jsem to, je to pecka, zatím na nějaký měděný drát. Dá se to taky tady odšroubovat. A tady je právě takovejhle jako plochý šroubovák. Tak, pokus číslo 2, dobrý, v pohodě, pod tou kamerou, to není žádná fantazie. No. Takže šroub. Tady samotná ta hlavice. Kratonová rukojeť. Nebo ne, pardon, kratonová, je to ten tvrzený plast. Jo. Občas takhle se to dá zaměnit, nebo respektive člověk by to i očekával, protože těch verzí bylo dost, třeba ta S3 nebo ta M7B, tak ta tu kratonovou rukojeť má, ono to samozřejmě vypadá jinak, jo, takhle se to vyloženě neleskne. Záškyta. A tadyhle pak je ještě na rozdělání. Já jsem si samozřejmě zapomněl něco. Tak. Jo. Tady takhle 13 klíč. Já to dám spíš do toho pouzdra. Nerad bych se opět fiknul. Jo, tohle se nedá použít jako hlaveň, jo, již to tak trochu vypadá. Třeba do pistole 1911. Záškyta. A takhle je celá ta čepel, tady pak je vidět i kalení. Je to prostě logický. Jeden radius přechodu je tady takhle, je to jako docela ostrý. Tady v této části, jo, a hlavně ten závit i ty drážky. Jo, je to opravdu, řekl bych, hodně masivně a hluboce. Záškyta samotná. To je ve finále pak jedno, v jakém směru se tam dá, nebo i obráceně. Sesazení. A potom takhle následná montáž. Opět stejný. Tak. Dotahovat se to nějako extrémně nikterak nemusí. Ono fakt to jako drží pohromadě fest. Ve finále
měl jsem, nebo když jsem to obdržel a povoloval jsem to, tak právě i ten šroubek byl dotažen tak jakože s mírou, že opravdu člověk nemusel to překonávat síly nějakým velkým odporem. Tak, tady takhle jenom ukážu. Jo, dá se to dát i jako z druhé strany. Ale směřovat to musí vidět nahoru. Takže takhle. Úplně jednoduše. Co to jde prstem? Jo, už v rámci takovýhleho ten nůž opravdu nemá vaka. Jo, žádná tabule na záštitě, nic. Tohle mají opravdu pěkně udělaný. Drží to tam pěkně v těch svorkách. A já to stejně dotáhnu. Tak. Úplně bohatě stačí tady takhle jakoby tu vnější hranku obvodu toho šroubu, té hlavy, to jsem si takhle přeleštil. Takže Ontario M9. Fantastická věcička. Samozřejmě není to nůž, ryze jako nůž outdoorového ražení, který by měl vynikat v rámci trvanlivosti při použití na batoningu nebo něčeho takového. Jako snese ta věcička opravdu hodně, ale logicky to namáhání, jo, tak odolnost v porovnání s fulltangovými věcmi, tam se to nelze úplně vyloženě rovnat. To je pochopitelný. Pouzdro, je to taky takový plast, trošku to váží. Taky ty sklený vlákna v tom budou. Tohle je jako uchopová část, jako madlo pak. Na ty kleštičky, improvizovaný. Ještě ukážu tady takhle zadělat, ale to tam opravdu není nutný. Ale tak zase pak jako v rámci té jistoty, spíš při dlouhodobí takhle přepravě s tím někde na výstroji, tak je to jistota. Zpracování pěkný, k tomu nějako nemám výhrady. Nabroušený teda to bylo katastrofálně, jako z hlediska symetrie facet a takhle. Já to mám trošku rozpracovaný, ještě to nemám úplně hotový. Ta tlouška fakt to je znát a ten už je celkově takhle asymetrický. Jo, tady je vyloženě výbrus jenom, takovýhle nízký klínovej, zakončený to mám jakoby konvexní facetou. A tady pak už se to zbíhá ta pilka, s tím jsem ještě nic neskoušel dělat. A tady jakoby sveč, takhle zakončený, ale se sraženým takhle toho hřbetu, aby tato část mohla odštipovat ten drát. Tady ty svorky takhle na pružince. Takže to už tak. Asi tady ještě přidám toho gloka.